Vítáme vás na 10. ročníku slavností rajčat. Letos jsme si kromě počasí připravili velice bohatý program. Slavnosti rajčat ve velkém stylu, jak jinak než v Břeclavi. Na letošní ročník nejen lidé přicházeli, ale dokonce přišly slavnosti až k nim na jednu z nejrušnějších cest v Břeclavi. Zážitek tak měli nejen návštěvníci, ale také kolem jedoucí a kolem jdoucí. Slavnosti je pak v podstatě vtáhly do centra dění. Více nám k této tradiční akci řekl její zakladatel a v současné době i místostarosta města Břeclavi pan Petr Vlasák. Sešli jsme se opět v ulici u synagogy v Břeclavi a vlastně připravili jsme už 10. ročník slavností rajčat, který tady vlastně vznikl a 10 let jsem vždy na přelomu července a srpna láká lidi, aby vlastně ochutnali tu plodinu, která je tak jako široce využitelná. No a právě letos poprvé jsme kvůli velké kapele Tap Tap Orchestra, která nám přijede zahrát na tu oslavu narozeninovou dnešní, tak jsme přesunuli pódium před kino Koruna. A ten další důvod byl, že se vlastně i ten prostor tak jako víc nadechne a lidi se můžou rozprostřít jak ke kinu, tak vlastně tady kolem synagogy, před synagogu. A zároveň teda vlastně bude i jako pouliční cirkus, který bude až přímo pod kostelem na náměstí, protože potřebuje taky hodně místa, takže máme 3 scény vlastně dneska. Připravili jsme tradiční úvod s cymbalovou muzikou Břeclavan, potom naváže kapela, která bude taková divočejší z Brna a na závěr bude Tap Tap Orchestra na tom hlavním pódiu. Cirkus trochu jinak, je pouliční cirkus, čistě artistický, takový hodně prostorově výrazný z Ostravy, tak ten bude mít své vystoupení, s kterým vyhrál i na soutěži v Miláně, co se týká nového cirkusu, tak ten bude pod kostelem na náměstí. Potom ve 12 pravé poledne jsme vyslyšeli i výzvu pana Jaroslava Němce, který má hobby takové, že objíždí food festivaly a vlastně pojídá různé pokrmy za různý čas. Rajčata a všude samá rajčata. V synagoze bylo k vidění hned několik odrůd rajčat vypěstovaných společností Moravosít a člověk až žasl, kolik různých odrůd rajčat existuje. Stánků od posledních slavností opět přibylo. Rajči je totiž velmi oblíbená zelenina českého národa. Ten zájem je rok od roku větší, což nás těší. Jsou tady národní kuchyně, jsou tady i třeba neobvyklé kombinace jako sušeného hmyzu a rajčat a bazálky, to je tady nově. Je tady i trhané maso z nutrie, což jakoby v bulce a z rajčaty tak je taková neotřelá kombinace. Je tady i burčák z rajčat, už tradičně. Zámecký pivovar z Břeclavy udělal speciál červený z rajčaty a zároveň třeba z Moravské Nové Vsi taky mini pivovar udělal Radler, svůj rajský a limonádu. Takže pořád vlastně to ponouká další a další lidi. Je tady i čistě břeclavský výmysl, jako břeclavská fermentovaná kvašená šťáva, výborná zálivka na rajčat a na saláty z rajčat. Snažíme se pořád jako rok co rok každý stánek mít tak zastoupený, aby tam bylo něco z rajčat. Náš hlavní produkt jsou fermentované rajčatové omáčky, které jsou ideálně jako zálivky do salátů. Pak máme sečuánské chili oleje, orlánské octy, chili omáčku a grilovací koření. Jak vás napadla myšlenka dělat tady ty omáčky? Já jsem takový, jako vždycky jsem byl z Jižní Moravy, takže fermentování a kysané zelí, kvašáky, to bylo vždycky kolem. A jednou mi napadlo, co tak zkvasit jako rajčata, protože tady máme úžasné rajčata. Tak jsme to zkusili, chvilku jsem to ladil a pak každý, kdo došel k nám dom, tak se mi dal ochutnat. A Jiří řekl, no to je skvělé, tak dejte mi na to recept. Tak jsem to dával recept a říkám, no tak to zkusíme prodat na trhách. A tady jsou slavnosti rajčat, tak říkám, super, tak pojďme tam. Zkusil jsem, udělal jsem prvních, 100 lahviček, všechno se prodalo, hotové, říkám, tak zakládáme firmu zítra. Slavnosti rajčat určitě mají lví podíl na tom, že jsem vůbec založil firmu. Někdy o životních cestách rozhodují rychlé nápady a hlavně láska k tomu, co děláte. Se stejnou láskou rozdává každý rok radost i cymbalová muzika Břeclavan, která uvádí slavnosti rajčat již od 1. ročníku. Hrajem tady od 1. ročníku. Předpokládám, že město Břeclav potřebovali nějaký obětní cíl, kdyby náhodou lidi házeli rajčata, tak vybrali nás a od té doby jsme se osvědčili, tak anebo se neurodili rajčata, tak jsme dopadli dobře vždycky. Jinda tady s náma byl i jako taneční náš soubor, protože my jsme kompletní soubor i s tanečníkama a zkrátka jako oni mají teď soustředění letní jako na další programy, protože Břeclavan vlastně příští rok bude oslavovat 70. výročí založení. Takže dneska jsme jenom muzika. Využili jsme tady mládežníků a ty si tady zahráli.
Úderem 12. hodiny již všichni očekávali maxijedlíka Jaroslava Němce, který se připravoval na svůj první rekord v pojídání sherry rajčat. Jak se maxijedlík na takový výkon připravoval? Já jsem se nepřipravoval skoro vůbec, protože pro mě to bude taková jakoby premiéra a taková jakoby spíš improvizace, protože rajčata mám velice rád, jako já je miluju, rajčatovou šťávu, rajčata, a tohle bude taková jakoby výzva, kde vlastně to ještě na světě nikdo nezkoušel a uvidíme, jak to půjde. Neviděl jsem ty rajčata ještě, takže to fakt bude taková improvizace, takže uvidíme, já se budu snažit co nejvíc a nastavíme nějakou takovou laťku. 3, 2, 1, čil! A byl to boj. Jarda bojoval ze všech sil, aby vytvořil co nejlepší rekord. Spořádal přes 2 kg maxi sherry rajčat a konečný počet byl 129 se podařilo. Krásný výkon. Zatleskejte ke 129 snězeným sherry rajčatům. Obrovským zážitkem byl na 100% pouliční cirkus, který svými kousky bavil i bral dech všem divákům. Vrcholem slavností rajčat byla kapela The Tap Tap, což je kapela tělesně postižených studentů a absolventů škol Pražského Jedličkova ústavu. Skoč mě konečně na háček a už mám. Lidi okolí mě měli za různá. Řekli, že se zakopat, hodí i hrůza. A já jsem je podle a takov jsem kopal. Vypadá to jako skvělá akce a zábava pro dospělé, ale co děti? Mají si kde hrát? No určitě mají. U synagogy je nachystán bohatý doprovodný program, ať už tvořivé dílničky s lvíčkem diáčkem, nebo malování na obličej, také tetování na obličej a hlavně i ve zdravém městě si můžou vyrobit něco krásného na památku. Lvíček diáček připravuje antistresové míčky, takže věřte, že pro děti je opravdu připraveno všechno. Kdo má celou akci na starosti a kdo ji organizuje? Akci prostě vznikla jako pod městem Břeclav, když jsem mi zakládal jako ještě jako kulturní referent na radnici, a teď má dlouhodobě pod patronátem vlastně Městské muzeum a galerie Břeclav. Patří jako velký dík za vlastně tu administraci, organizaci. Dramaturgicky, programově to pořád jako nějakým způsobem režíruju. A samozřejmě zásadní je město Břeclav, Jihomoravský kraj, ale taky spolupráce s Kinem Koruna, s Městskou knihovnou, a vlastně ta synergie těch organizací ve městě je tam naprosto důležitá, včetně technických služeb, které se starají vlastně o to zázemí technické a tak. Takže je to vlastně spolupráce, bez toho by to nebylo. Spolupráce je základ. A pokud spolupráce funguje, jaký můžeme všichni očekávat výsledek? No nejradši máme pálu, kterou jsme si teď zrovna dali, a líbí se nám tady ta atmosféra, kultura, která je před kinem. Pěkné je to tady. Já bych řekla si to též. Vždycky chodíme na Břeclavan, což je naše srdcová záležitost, a jídlo je tady výborné, perfektně zorganizované, všechno moc hezké. Odkud jste přijeli? Z Prahy. Jak jste se o akci dozvěděli? Tady od rodiny. Já z Břeclavi pocházím, takže tuhle akci znám a pravidelně sem jezdíme. Co se vám tady na akci nejvíce líbí? Pití a jídlo. Přijeli jsme k vám z Brna, jsme tady už 2. rokem a jsme tady vždycky spokojeni. Je to fajn. Já bych si přál, aby se to udrželo pořád tu skvělou atmosféru, že to táhne jak Břeclaváky, tak turisty, že Břeclav na to může být podle mě právě jako pyšná, že ty lidé sem přijíždí s nějakým pozitivním jako pocitem a odjíždí taky tak a ještě na jezení. A přál bych ideálně dalších 10 let.